Zdar lidi, v dnešním videu se zahrajeme na ty nejlepší updaty v Pet Simulatoru X. Každopádně ještě před lidem bych chtěl říct, budu to hodnotit já podle sebe, jo. Každopádně jsou to možná všechny updaty, protože všechny updaty jsou docela dobrý v Pet Simulatoru X. Některý lepší, někdy horší. Pojďme na video. Jako první je tady vánoční event. Vánoční update je za mě jeden z nejlepších updateů, co tady zatím byl. A přinesl teda, kdybyste vás zajímalo, nový lokace, jo, nový truhly vánoční, novou měnu, nový vánoční pety, nebo respektive jednu novou Jolly Pinguinu a zbytek byly pety z roku 2021, ale i tak, tady vidíte všechny. A samozřejmě vánoční vajíčka a takovýhle velký česty a nějaký kalendář. Za mě to bylo docela dobrý, mohli se získat i nějaký hoverboard, tak vzpomínám. Myslím si, že tady ten update si zaslouží být v S-ku, v tom nejlepším, protože byl prostě nejlepší, jo, se ksenou se nikdo nemůže hádat, sorry, ale byl to jeden z nejlepších updateů. Další update, který tady máme, je čínský nový rok, nebo vidím tady Lucky Cathy a tak, takže předpokládám, že to je čínský nový rok. A v pozadí jsou samozřejmě jen lucky bloky, které byly super. Kdyby vás zajímalo, co je všechno bylo, byly tady ta lucky dominusové, kteří se dali získat z vajíček, dokonce i ten huge lucky, jo, a to bylo ale fakt hrozně malá šance, mě nikdy nepadl. Jo, tady je vidíte, takovýhle lucky bloky byly ve hře. Black lucky block event, ten jsem neviděl ani jednou, jo, upřímně, takže ani jednou, ale každých pár hodin to prý údajně mělo být a já jsem neviděl ani jeden, nevadí. Přidali repeat button, což je super tlačítko, to vlastně vám zopakuje to, co jste předtím dělali, to je paráda. Přidali always keep settings, což je paráda, a trade history. Update už nebyl tak dobrý jako ty Vánoce, ale myslím si, že Ačko si zaslouží, protože to byl stále dost dobrý update. Nebo aspoň si myslím, že bych ho dal do Ačka, jo, mě to bavilo osobně, jste nepadl žádný huge, ale co se dá dělat. Další update je Doodle. Přidali nový Doodle svět, nový pety, nový mince, nový obchody, novou Doodle chestu a vlastně do Limbo svět, ve kterém máme nově i tady ten kawaii svět, který přišel do hry nově. Nový Secret pety byly přidaný, Secret Hunter, jo. A samozřejmě k tomu jste takhle mohli mazat pety, což je dobrý, tohle je docela dobrá vlastnost, kterou teda, že přidali a poměli být další světy. Nevím, jestli bych to dal do Ačka, možná spíš do Bčka. A tak Secret Petty, hele, proč ne? Já bych to dal do Ačka, dáme to do Ačka. Myslím si, že to bude Ačko, jako reálně mě to zabavilo, jo. Samozřejmě, když tak napište, jestli to bylo za vás horší nebo lepší, za mě to bylo taky průměrný, taky dost dobrý. Další update je Neon Update, ve kterém vlastně přidali novou místnost, byla tady jsem obrovská truhla. Byly tady i nějaký secret roomy, kde byly snad přidaný hoverboard a tak. Samozřejmě v této lokaci bylo i nový vajíčko, který měl dvakrát větší šanci na huge doodle catu a třikrát větší šanci na secret doodle papouška, což je hustý. Další byla tady jsem obrovská truhla, to tam bylo přidaný doodle hoverboard. Ten je zajímavý, ten mám. Free Gift Mystery, což je zajímavý, jo, protože to přidali docela pozdě, ale hustý, tohle je docela zrovna dobrá věc. A má to tady ta šance na toho huge cupcakea, jo. Přidali do hry tady si exkluzivní neon vajíčka, ze kterých padaly i Titanic Agony. A samozřejmě si malinký pety a nějaký drobnosti. Hele, za mě tady to nebyl až tak vzácně důležitý update, ale i tak si myslím, že by si zasloužil možná do toho Bčka, jo, protože ta místnost jako byl taký normální, takový basic update, ale berte v potaz, že tohle to vychází každý týden, jo, takže to je stále nadprůměrně dobrý a proto dám do Bčka a nikam dolů. Tady už jsou třeba Fko už je docela špatný, Ečka taky špatný, Dčka taky dobrý, Cčka taky průměrný. Tady jste ještě dobrý. Další update je zase update Doodle světa, vidíme. OK. Takže tady jsem tam při updateu přidali Doodle svět číslo 2, jako pokračování toho světa, další tři lokace. Přidali Doodle teda pety, s čímž přidali i huge Doodle Fairyho, to je fajn. Ještě nový vajíčka přidali. A Titanic plišáky, který se vlastně kupovali. Takže tohle je už docela zajímavý. Já jsem si je osobně koupil, takže tak. No a to je tak nějak všechno, co jsem se dočetl. No. Hele, plišáky jsem si koupil, proto tam do Bčka, ale jinak tam musím říct, tady jsem update, jsem čekal, že v něm bylo trošku víc. Já si to tak nějak jemně vzpomínám, ale pamatuju si pozitivně nejnovější update úplně nejlíp, že jo, logicky. Další update je Huge Tron update. Tady to vidíte, že tady máme nový update Hype Gift. Samozřejmě novou Huge Machine Tronu, což je docela zásadní věc, protože dneska to hodně youtuberů má rádo, hodně lidí to používá. Všichni to takové používají, protože aspoň k tomu exkluziv pěti nejsou úplně k ničemu. Přidali pět nových Huge z toho Huge vajíčka. Tady je maximální šance na Huge, nemůžu vám padnout nic jiného, s čímž ta pterodak je nejhorší, plně King Cobra, Orka, Chameleon a Tyson. Ve Free Giftu místo Cupcakea se dá nově získat Huge Peacock, což je taky docela zajímavá věc. A přidali tam nový update Hype, v kterého se získali Party Axolota, Party Tiger, Party Pandu a samozřejmě nového Huge Party Axolotla. Hele, já osmi bych to dal zase do Bčka. Nemyslím si, že to bylo tak převratný, takže to dám do Bčka. Každopádně stále to byl dobrý update, velice dobrý update. Další update je valentýnský update, OK, 11. února. Valentýnský event, samozřejmě, to tam musí být. Valentýnská lokace s valentýnskými vajíčkama, novou měnou, etama, novej Scavenger Egg Hunt, tady do dneška, což je ústí, tady jste byl docela důležitý update, tady si to si myslím. Nová rarita, což je event rarita, jo, protože v minulém updateu si všichni stěžovali, že jak to, že některý jdou a některý nejdou, ty exkluzivky hatchovat dát do toho Huge Tronu. Takže tady přijali novou event raritu, update nuli teleportenu, což je super, to je docela důležitý. Samozřejmě přijali nový meme vajíčka, přijali Titanic Huberta, který má do dneška nejnižší hodnotu ze všech petů. No a myslím si, že ten update byl do
dost dobré, jo, upřímně byly to dost dobrý update, takže ačko, jako sorry, ale já ho měl fakt rád, lidi, měl jsem ho fakt rád, takže pardon. Další update je pokračování valentínského eventu, to je super event, zase to pokračování mě bavilo. Přijeli daycareu, což je za mě jeden z nejlepších updateů, tohle to byl fakt dobrý update, jo, že viděli jste, že když jste online, tak to trvalo třikrát rychlejší, jo, jinak jste se tam mohli dokoupit těch více slotů. Z nových vajíček, který byly přijeli v tady tom updateu, mohl padnout huge lovelem, což je paráda. Samozřejmě z daycareu jste mohli získat huge meebo in the spaceship, tajná lokace, což bylo hustý, a bylo tady to vajíčko, ve kterém jsem měl větší šanci na toho huge. Přidali teleport menu ikonky, tady si takovýhle ikonky, to je zajímavý. A zněli, že teďko mohlo být 12 hráčů na serveru, což je paráda. Za mě dost přesvědčivý update a osobně nedokážu říct, jestli bych to dal do SK, ale dal bych to sem, takže asi tak bych to udělal ten update, jo. Další update je, jak vidím, tady ta Diamond Catka, což znamená Trading Plaza profesionální. V tomhle jsem updateu přidali novou Trading Plazu, nově přidali aukce, přidali profesionální Trading Plazu, Rep Value, Diamond Party, nový Diamond Hoverboard, nový vajíčko, který jste získali, když jste koupili 50 miliard gemů, a tady si dva pety samozřejmě, který z toho vám můžou padnout, 1% na huge, 99% šance na to, když tu malou exkluzivku. Za mě tohle je hodně důležitý update a ty kráso, nevím no. Ty jovka, tohle se možná bylo ještě lepší než ten Lucky Event, jo, to bylo lepší, kámo, sorry, omlouvám se, miloval jsem Lucky Bloky, ale tohle je asi lepší. Takže zatím samý dobrý update. Jo. Další update podle tohohle obrázku je Comet update. Mám naprostou pravdu, protože přidali do hry komety. Velký, malý, já jsem velkou ještě ani jednou neviděl, takže divný. Nový pety stají z těch komet, jo, hugeové a samozřejmě exkluzivky malý. To jsou ty vajíčka z těch komet velkých. V tomhle updateu konečně přidali Rep Value, což moc lidí neocenilo, všechny to pobouřilo. Nové leaderboardy podle Rep Value, nový Dominus vajíčka, včetně nový Titanic Dominus Astry, kterou jsem hečnul. No a samozřejmě do aukcí byla přidána 5% daň. Každopádně tohle to byl dost dobrý updatečko, že jsem ty komety vůbec nevěděl, dám ho, já nevím, já bych ho dal asi sem, jako nebylo to, asi bylo to lepší než tohle, protože upřímně, škoda, že jsem nevěděl ani jednu tu masiv kometu, což je docela velká škoda. Nechám to v Ačku, protože to byl dobrý update. Další update je svatý Patrik, to je týden zpátky už snad. Je to svatý Patrik, přijel nový event, parádní event, hrozně jsem se užil, takže super věc. Svatýho Patrika světa, jistě ten úžasný, kde jste mohli hečnout až 4 nebo víc vajíček. Novou měnu, která je super a za kterou si můžete právě kupovat tady ty nový pety. Nový 3 huge pety, který padají jeden z toho eventu a zbylý dva můžete hečnout, což je zajímavý. Pár exkluzivek samozřejmě a novýho nejlepšího peta. Lucky bloky k tomu přidali, což je paráda, to je super. Dvakrát luck event, který byl na týden, ale potom skončil, takže bohužel. A nově přidali power leaderboard, což je super další věc. Já si myslím, že bych to možná mohl dát sem, jo, protože tohle to bylo fakt dobrý. Tohle byl fakt dobrý event za mě a já jsem z toho hrozně užil. No a samozřejmě poslední tady jsem Kavaj svět, který nám přidal úplně novou lokaci. To bylo parádní, dostali jste se do ní přes Limbo. Přidal nám 13 nových petů, z čehož tam jsou zase nový nejsilnější peti. Já je osobně ještě ani nemám. Má novou obří čestu. Hardcore only huge, který se dá získat pouze z hardcore, to je zajímavá věc, to je fakt hustý. A to je tak nějak všechno. Já se omlouvám, ale nechám to prostě v Ačku. Ovšem dám to takhle sem. Všechny ty updaty byly skvělý. Pokud máte to nějak jinak, tak napište do komentáře, co si myslíte, že bylo nejlepší, co si myslíte, že bylo nejhorší a samoučím na něm. Čau!